přes horizont, levá 2, pravá 2 a přes horizont, držte vlevo, 40, pravá 2, přes horizont, 50, pravá 2, 40, levá 3, 50, pravá 3, dlouhá, 40, přes horizont a levá 2, pravá 2, 100, levá 4, levá 3, pravá 4, opatrně a levá 6, řízni, 80, opatrně, držte uprostřed, do, levá 4, pravá 2 a přes horizont, do, levá 2, 50, pravá 2, 70, skok, pravá 2, 40, pravá 4, neveš, levá 4, dlouhá, levá 4, přes horizont, pravá 3, řízni, pravá 2, levá 5, 30, pravá 3, řízni, 40, levá 2, 30, levá 3, zúží, pravá 3, 40, pravá 3 a přes horizont, levá 3, řízni, skok, 40, pravá 3, neveš, levá 1, pravá 2, 100, opatrně, přes horizont, 30, pravá 4, táhne, 40, levá 1, neveš, 50, skok, opatrně, přes horizont, do, pravá 4, neveš, levá 3, řízni, opatrně, přes horizont, levá 5, 80, opatrně, pravá 6, zúží, 30, levá 2, pravá 3, levá 4, opatrně a pravá 5, hodně vtáhne, 40, pravá 2, 40, pravá 2, levá 4, neveš, 50, levá 2, pravá 3, táhne, přes horizont, levá 3, 120, levá 2, 80, levá 3, 60, pravá 4, kope, levá 3, dlouhá, 40, levá 4, 70, levá 3, 30, přes horizont, levá 3, opatrně a pravá 6, 100, klikaté, 50, levá 6, neveš, most, 160, pravá 2, most, 50, levá 3, 80, levá 3, pravá 2, řízni, klikaté, 80, pravá 2, dlouhá, 70, pravá 1, 40, levá 4, neveš, 70, pravá 2, levá 2, dlouhá, 150, přes horizont, levá 3, neveš, 60, pravá 4, přes horizont, držte vlevo, 30, pravá 2, most, zúží, pravá 3, 100, levá 3, 50, pravá 3, řízni, 60, levá 2, 60, pravá 2, 60, opatrně, most, do, kope, 70, pravá 2, kope, levá 3, 120, pravá 2, 80, levá 2, 50, pravá 1, 80, pravá 2, 60, levá 2, řízni, 70, pravá 1, levá 1, 80, pravá 1, opatrně, přes horizont, levá 4, dlouhá, 40, levá 1, 70, pravá 2, 250, opatrně, levá 1, 200, pravá 3, 50, pravá 3, 30, levá 4, 40, pravá 6, dlouhá, 80, levá 4, neveš, 60, opatrně, pravá 2, levá 1, přes horizont, 70, pravá 3, dlouhá, 80, opatrně, pravá 4, 60, levá 2, 50, levá 2, dlouhá, 100, levá 3, přes horizont, pravá 2, 60, levá 2, opět, 120, pravá 3, opatrně, táhne, 80, levá 2, dlouhá, 100, pravá 2, táhne, opatrně, 40, levá 3, most, 60, pravá 4, most, 50, pravá 1, 70, levá 1, 100,
opatrně, levá 4, zúží, 30, levá 3, 50. Pravá 1 a poté 120. Pravá 2, přízni, 60. Pravá 3, přes horizont, 140. Levá 1. Pravá 1, 100. Levá 2, pravá 2, neveš.